Rád bych vám řekl pár slov, ale kázat vám nebudu. Proč bych taky měl? Nikdy to k ničemu nevedlo. Proč by to najednou mělo začít fungovat? Vše, co chci, je trochu na vás naléhat, jako člověk, kterému záleží na tom, jak žijete. Ať už si myslíte, že divadlo umí představit realitu, či nikoli. Dokážeme vám, že na našich prknech zažijete i kus Ostravy. Osiřelý západ. Černá komedie od Martina McDonagha k vidění od 16. ledna 2015.